Jmenuji se Matěj Kryška a jsem ze základní školy Mánesova v Otrokovicích. Můj příspěvek je o ploštěnkách. Ploštěnky jsou skupinou volně žijících ploštěnců, kteří obývají sladké i mořské vody. Někteří zástupci mohou žít i ve vlhké půdě. Mají nečlánkované podlouhlé tělo. Jejich pokožka je obrvená slinovými žlázkami, což jim usnadňuje pohyb. Na hlavové části mají ploštěnky chemoreceptory pro registraci chuti a čichu a fotoreceptory, které slouží jako oči. Žijí dravým způsobem života. Velkou kořist mohou natravovat mimo tělo a poté nasávat vychlípitelným hltanem. Ploštěnky žijící v tekoucích vodách jsou významným bioindikátory, reagujícími na znečištění vody. Ploštěnky se vyznačují několika specifickými vlastnostmi, které budu pozorovat v rámci svého experimentu. Pro tento pokus budeme potřebovat ploštěnky odebrané z potoka. Ta voda by se měla měnit každý den a uchovávat se ideálně v 15 stupních. Potom pipetu, laboratorní ručičku, pinzetu, skalpel, preparační jehlu, žiletku, lupu a Petriho misky. Prvé se podíváme na ploštěnku lukou. Podle hmatových oušek zjistíme, o jakou ploštěnku se jedná. V našem případě je to ploštěnka potoční. V druhé části pokusu se pokusíme o otočení ploštěnky břišní stranou vzhůru. Já si na to vezmu skalpel, protože je plochý a dělá se to dobře. Tak, otočila jsem ji na břišní stranu vzhůru a teďka jsme perfektně viděli, že se otočila zpátky. Teď budeme sledovat reakci ploštěnky na podráždění v různých částech těla. Tak já si ho teda první dám do prostřed. První podráždím na hlavičce. Tady šlo dobře vidět,
že sebou cukla. Teď ji podráždím na zádech. A jenom stáhla svalovinu. A je to tím, že na hlavičce má víc smyslových buněk než na zádech. Tak teď vyzkoušíme schopnost regenerace ploštěnek. Rozřízneme si ploštěnku podélně na půl, žiletkou nejlíp. Můžeme vidět, že obě části se v pohodě pohybují. V druhé části si zkusíme rozříznout ploštěnku na půl, ale jenom hlavu. V následujících dnech budeme sledovat změny na ploštěnkách. Je dobré ploštěnky uchovávat v šeru, protože jsou světloplaché, například v takové krabici. Já je tam teďka dám. A ještě v nějakém chladném místě. Tolik o ploštěnkách a já vás zdravím ze Zešimánesova.